No a vítáme hosta, na kterého poutáme a lákáme už od rána, protože se k nám konečně připojila profesionální vrba, paní Petra Chocholoušková. Krásný dobrý den, Petro. Dobré ránko. Dobré ránko. Já to můžu říct, protože vy jste to o sobě psala, že vaše příjmení je fantastické a vlastně tím trošičku vyjadřuje to, co děláte. Vy jste to sama o sobě napsala, takže se to, o tom můžu zmínit, že když jste poslouchala ty příběhy, takže vám z toho málem... Tak. Takže co přesně děláte, prosím vás? Popište nám to. Tak, pardon, já jsem terapeutka a profesionální vrba a hlavně jsem terapeutka, která pomáhá lidem zahojit rány na duši. Je to vlastně už nějakých 7 let, co tohle děláme. Je to strašně naplňující věc, která mě úplně posedla a jsem terapeutka. Já se zeptám, my jsme říkali profesionální vrba. To je opravdu se něco takového jmenuje, nebo jste to jenom vymyslela, aby to bylo zajímavé a vlastně pod tím se skrývá slovo psychoterapeut? No ono to vlastně už nějaký profesionální vrby existují a to jsem zjistila až v době, kdy jsem si založila web. Neviděla jsem, že jsou další ještě expertky, takže myslela jsem si, že to můj nápad nebyl, někde už to lítalo ve vzduchu, takže... A jaký je pak tady rozdíl mezi tím terapeutem a tou profesionální vrbou? Tam jsem právě měla takový ten, ne každý člověk je připravený na terapii rovnou, takže já jsem potřebovala takový jakoby mezičlánek pro lidi, kteří se chtějí někomu svěřit, který nikdo neposlouchá doma, okolí už na ně není zvědavý, na nějaké stěžování si. Já jsem si říkala, komu se můžu svěřit, aniž by někdo odsuzoval, aniž by někdo káral nebo měl na ně čas. Takže tím vzniká profesionální vrba. A takže to je vlastně jako podstupeň třeba k ženatým je psychoterapeut, potom je psycholog a potom je teda psychiatr. Ne. Já nejsem studovaná psycholožka, jsem, dá se říct, alternativní terapeutka, ale ten mezistupeň mi tam prostě chyběl, takže ke mně, když někdo volá na profesionální vrbu, tak vlastně probereme, co ho trápí, svěří se, uvolní se a potom zjistíme vlastně, co by bylo možné, jak to vyřešit, takže potom stejně následuje terapie. Že vlastně potom stejně k té terapii asi zřejmě dojde, ale že vlastně ten člověk může říct, že jde za profesionální verbou a ne psychiatrovi, psychologovi, psychoterapeutu. On je to někdy moc drsný, jako člověk si připadá jako blázen. Ano. To si nechce nikdo takhle cítit. Takže... To já jsem se vás právě chtěl zeptat až v závěru, ale vy už jste na to narazila. Co byste poradila lidem, protože spoustu z nich nechce chodit, protože si myslí, že se zbláznili, když jdou k psychoterapeutu nebo k profesionální vrbě. Řekněte jim, že to není pravda. To je pravda. My jsme všichni lidi a všichni máme nějaké trápení, prostě každý z nás, co tady jsme, tak prostě něčím máme nějakou minulost, nějaký zážitky, vyrůstali jsme v nějakým dětství s rodičema, který občas nebyli úplně ideální, takže člověk si to nese. A potom je mu třeba 45 a zjistí, že fakt už toho má moc. Jo, a nepotřebujeme doktory, potřebujeme doktory. Já jsem ráda za doktory, miluji doktory, ale občas je lepší se přijít svěřit někomu, kde je tak trošku lidský, není úplně s diplomama na zdi, ale přitom umí kouknout do té duše a pomoct. S čím asi nejčastěji za vámi chodí lidé? Řekla bych úplně nejvíc vztahový problémy. A co konkrétně v těch vztazích to bývá? Většinou takový ty rozepře, kdy partneři si nerozumí. On je takovej, on je makovej, nedáváme to dohromady. Takže řekla bych ty vztahové problémy a sebevědomí. Hodně ženský s malým sebevědomím přichází, takže hledáme vlastně příčiny toho, proč jsou dneska takový. Co se jim stalo dřív, že jsou teď takový, že se necítí sebevědomí, že nejsou v pořádku sami se sebou, že se tak necítí. Takže řekla bych ty vztahy a sebevědomí, ale je to opravdu jsou oblasti, člověk trpí třeba nedostatkem peněz, jo, tak zjišťujeme zase, jak to měl jako malej, v čem vyrůstal. Vlastně už ty programy si neseme od malička a my vlastně nacházíme jenom, vydloubneme, pročistíme to, aby se měli zase dobře. Jak moc si myslíte, že
že vlastně nás ovlivňuje ta minulost, to dětství jako takové. Už jste o tom mluvila podruhé, tak mě to zajímá. Strašně moc. Vlastně my se narodíme do nějaké rodiny a teď vlastně zažíváme si tam různý útrapy, žádný různý, já nevím, jak to říct úplně. Je toho moc, sami víte. Každý v něčem vyrůstáme. Maminka, která vás neposlouchá, nebo naopak dostáváte nabít za kdejakou pitominu. Nebo tatínek, který není doma. Jo, potom mají ženský problémy s tím si najít dobrýho partnera, protože pokud neměli tatínka, nebo tatínka, který byl pořád pryč, tak si nacházejí v dospělosti dost často partnera, který je taky pořád na cestách třeba. Že jsou tam ty hrozný podobnosti. Jo, člověk, když se podívá na partnera, jaký je, co nás na něm štve, a podíváme se zpátky, jaký byl tatínek, tak na 50% bych řekla, že tam ty podobnosti jsou. Velmi často. Že si uděláme takové koleje, po kterých jdeme a potom vlastně si vybíráme ty protějšky nebo i kamarády podle toho, na co jsme vlastně zvyklí, v čem jsme vlastně doma. Je Přesně tak, přesně tak. A to tady mnohdy nemusí být úplně zdravé. A právě proto potom přicházíte na řadu vy. Přesně tak. Ono je to, když člověku začne být už nepříjemný a zjistí, že opravdu se sebou potřebuje něco dělat. A to přijde kolikrát až ve vyšším věku, jo, že v pubertě se člověk ještě nemůže moc rozhodnout jít k terapeutovi, ale když už to žijete celý život, tak jako ve 40 se najednou řeknete, tak už by to chtělo změnit. A v tuhle fázi mě lidi volají většinou, když už jsou fakt naštvaný sami na sebe, že už takhle to dál nejde. Na to jsem se chtěl zeptat, vy na to už malinko navazujete. Uměla byste doporučit něco lidem, kteří třeba nechtějí vám zavolat nebo se toho bojí? Dokážete dát nějakou univerzální radu lidem, kteří tohleto třeba podstoupit nechtějí? Pokud nechtějí, tak jim moc pomoc není. Takhle z mýho úhlu. Když někdo něco nechce, tak prostě zůstane v tom, jak je. Takže člověk se musí rozhodnout to nějak změnit. Jo, a tohle je každýho člověka osobní věc. A nemůžeme nikdy nikoho nutit, jakože třeba ty máš problém, měl by si zajít na terapii, tak takhle to fakt není. Jo. Měl by tedy podle vás každý vyhledat terapii ve svém životě? Nemyslím si. Znám spoustu lidí, kteří jsou úplně vyrovnaný, jsou úplně v pohodě. Opravdu? No. Pošlete, jak chci poznat. Já moc lidí já si myslím, že každý má nějaké jako trápení, ale možná jsou s ním smíření třeba, nebo... Nechtějí s tím možná pracovat. Někdo nechce pracovat, tak v pořádku, ať si žije takový život, jaký má, to je úplně každého rozhodnutí, ale teď mi vypadla myšlenka. To vůbec nevadí. Já bych chtěl opravdu jako lidem hlavně říct tu základní zprávu, ať se nebojí, když by na sobě chtěli pracovat, zajít k vám nebo úplně jednoduše. Mě lidi zavolají na konzultaci, která je zdarma ze začátku, takže probereme, co pak je trápí, úplně jednoduše. A pak uvidíme, jestli chtějí přijít na terapii, protože dělám jak osobní, tak online, prostě vždycky myslím nějakou variantu, takže... Super. Online už to jde taky to je úplně nádherné. Covidu a je to super, že vlastně opravdu nemusíte nikam moc docházet a máte tady to přeléčení v uvozovkách příjemné. Mě covid, jo, člověk na něj nadával, mě naučil právě používat trošku online a je to úplně skvělá varianta. Super. My vám tedy moc krát děkujeme. Tolik Petra Chocholoušková, profesionální vrba, také terapeutka. Děkujeme za veškeré informace a zajímavosti. Děkujeme moc. Díky.